Zdravím u dalšího videa. A jak jsem říkal v tom předešlém, teď budeme dělat bramborový knedlíky z brambor, ne z pytlíku. Takže základem je brambora samozřejmě, kterou si omeju. A dám ji vařit takhle i ze šlupkou. Jo? Takže takhle opláchneme. Tady mám teda čistý, ten si vyndával sám ze země. Ale pro jistotu. Tak, brambory jsou opláchnutý, zasolíme. Nemusíme úplně nějak moc, ono stejně, ten knedlík se potom ještě bude solit zvlášť. Takže takhle dám vařit a až budou brambory vařený, říká se tomu styl na loupačku, že jo, protože je budeme loupat, tak se zase za chvilku ukážeme víc. Tak, brambory jsou vařený, zjistíme vidličkou, takže vypneme, středíme, pěkně ruce natažený, aby jsme se neopařili od té páry. Tak. Bramburky necháme někde v chladu, když je to v létě, tak prostě někam do nějaký chodby, když je to teď v zimě, tak dáme prostě za okno, jo, a necháme to vychladnout a pak budeme pokračovat dál. Brambory na knedlíky máme vychladlý, nebo částečně vychladlý, ještě jsou teplý, ale už nechá si má pracovat, takže začneme loupat, jo, jsou to brambory na loupačku. No, vidíte, jak to krásně jde dolů. Tohle to mě teda vážně nebaví, ten ta práce, ale udělat někdo musí, že jo? Takže, až vypneme kameru, tak asi nastoupí manželka. Ona je taková vždycky, když mě něco nebaví, tak ona pak jde a udělá to za mě. Je strašně hodná. Jo, takže takhle voloupu všechny brambory. A že budu mít voloupaný, tak se budou strouhat. To vám taky ukážu. No, takže teď si vyměníme role, já se budu jenom dívat a manželka bude loupat brambory. Takže bramburky jsou voloupaný, teď je musíme samozřejmě nastrouhat. Není potřeba úplně na to nejmenším, klidně se může na tom hrubším. Jo? Takže tak to krásně nastrouháme, víte, že to jde nádherně. Tak se prostě jede. Je třeba vařit ty brambory ne úplně, aby byly úplně jakoby rozvařený, jo? Aby to šlo jednak strouhat a jednak, aby to dílo, které ještě budeme potom dělat, tak se samozřejmě ještě bude jednou vařit. Jo? Takže tím způsobem to prostě také nastrouhat. Jo? A zase nastrouhám. A potom si budeme povídat dál, protože nemá cenu tady ukazovat hodinu, jak tady strouhám, když tohle to vařím, že za chviličku. Tak, brambory máme nastrouhaný. Jednoduchý postup. Vejce, já dám 3 na toto moje množství. Hrubá mouka. Nebudu jí dávat extra moc. Uvidíme, co nám to udělá. Ještě budeme přesypávat. Samozřejmě trošičku soli. Opatrně s tou solí, protože už jí máme ty brambory osolený a ještě samozřejmě musíme usolit vodu. Tak a ty budeme všechno vymíchávat, jo? Krásně to těma rukama promačkat. Tak, je hned vidět, že tý mouky bylo málo. Je to hrubá mouka teda, jo? Nevím, jestli jsem říkal nebo neříkal. Říkal.
vždycky je lepší dělat pozvolna, přidávat, než potom tam toho dát moc. A jo, už se nás to dělá krásný těstíčko. Vidíte, že mouky ještě málo. Ještě minimálně dvakrát budu přesypávat mouku, ale jak říkám, opravdu je třeba dělat postupně, nenasypat tam všechno naraz. Když si otevřete nějakou kuchařku, je tam napsáno tolik a tolik brambor, tolik a tolik mouky, tolik a tolik vajec, jo, ale je vždycky třeba lepší to dělat prostě operativně, jak se říká, prostě jak to, vidíte, že to je v pořádku, jo, protože no, některé brambory mají jinou pojivost, jo, takže asi tak. Tak, myslím si, že tu mouku tam dám ještě naposled. Jo. Když tam zůstane nějaká větší brambora, rozmáčknu rukou. Tak, uvidíme. Tak, no, ještě nepatrně tý mouky, pak jenom nepatrně. Tak, může vidět, jak nám to krásně všechno drží pohromadě. Tak. Teď si tu, nebo to těsto, nechám chvilinku odležet, jo, a pak ho ještě domíchám, pak ho ještě jakoby udělám konzistenčnější, ale nechám to trošičku zapracovat tu mouku s tím bramborem a potom budu pokračovat, jo. Těsto máme odložený, ještě si troufnu říct, že by tam trošičku mouky chtělo, takže tam ještě přidám. Opět promíchám. Ještě promačkat. Nemusíte se leknout toho, že se to hodně lepí. Je to prostě normální. Je to bramorový knedlík. Není to prostě vyloženě jenom samá mouka. Když se může zdát, že jsem jí tam dával hodně, ale je to prostě jenom takový, jak se říká lidově, pocukrování. Jo? Takže, já si to hodím tady na stůl. Podsypu moukou. Dělám z toho takový buchálneček. Tak. Tak nám to krásně drží pohromadě. Úplně super. Ještě nepatrně podsypem. Ale jenom nepatrně. Tak.
Já si teď opláchnu ruce a zase hned během chvilinky ukážu, co dál. Tak, ruce mám opláchnutý. Odsypeme, sám to nelepilo. Zalíme se takovouhle větší šišku. Tak. A teď si ji rozdělíme. Vezmeme to na půl. Znova na půl. Budeme mít 4 šišky knedlíku. Všechno furt podsypává, tak se nám to nelepí. Tak. A teď si z toho vyválíme šištičky, které budeme už dávat do vody. Tu vodu jsem si dal vařit dopředu. Jo, to je jasný. A jedna šištička. Nepatrně zase podsypem. Pak jenom nepatrně. No, tady to neděláme jako u houskových knedlíků. Tak další. Tak, poslední. Tak, máme vlastně hotovo, jo. Teď to budeme dávat vařit. Jak jsem říkal, vodu mám dopředu vařenou. Ještě ji můžeme samozřejmě trošičku přesolit. Opatrně, že už jsme solili úplně všechno. Že jsme to neměli přesolený. Takže fakt nepatrně. Tak, knedlíky dáme do té vroucí vody. Jeden. Druhý. Třetí a čtvrtý. Tak. Takhle, jak to teď máme v té vodě, tak si vezmeme nějakou měchačku nebo cokoliv a budeme se snažit, aby se nám ty knedlíky k sobě nepřilepily, jo? Takže opatrně malinko s těma zahejbat, s těma knedlíkama. Tak. A tak, ty jsou krásně oddělený. Přivedeme k varu a budeme vařit cirka, jo, je to těžko říct také dopředu, ale mělo by to být v takových určitě minimálně 20, 25 minut, jo. Protože samozřejmě, i když jsou ty brambory vařený, tož, ale ta mouka prostě ne, jo. Takže přivedeme k varu a takových 20 minut budeme určitě vařit. Jo? Takže po 20 minutách budu knedlíky vyndávat, samozřejmě vám to ukážu. Myslím si, že se bude dát co zkazit. Takže knedlíky máme hotový. Pojďte, jak nám vyplavali krásně. Jo? Což je známka, že prostě už jsou hotový. Nejen teda to, že vyplavali, ale taky už je tam máme necelých 20 minut. No a teď budu knedlíky vyndávat a krájet. Na to mám takový udělátko, který se nechá všude koupit. No, takže jen prostě se snadno vyndají. Naberou. A rozkrojí. No, tohle to krásně funguje u bramborových knedlíků. Tak. Jo, já to podívám, jak to vypadá. Jo, krásně bramborový knedlíček. Nemá to chybu. Tak. Důležitá věc. To samé jako u houskových knedlíků. Dokud nevyndám všechny knedlíky, tak vodu nevypínám a nechám ji vařit. Jo? Možná jsem si udělal až moc velký tady na ten můj kráječ. A to už teď s tím těžko něco uděláme.
hotovo. Jo, takže takhle to vypadá, no. No. Dívejte, má to i mozaiku, nadýchaný od těch vajíček, jo, že to není úplně jednolitá taková hmota, což samozřejmě, když si budete kupovat těsto už hotový na barmorový knedlík, tak samozřejmě tam budete mít jednolitou prostě hmotu. Myslím si, jak to vypadá hezky, jo. Jo, můžu vzít jakýkoliv jiný, to je jedno prostě, jo. To ještě horký, jo. Nadýchaný od těch vajíček, budu to přendávat, protože to fakt horký ještě, jo. Je kousky bramboru jsou tam vidět, jo. Takže to je krásný domácí bramborový knedlík. Takže já všem popřu dobrou chuť, ať se vám knedlíky povedou tak jako mě. Nic na tom není, nebo no, není. Je to daleko složitější, než vysypat obsah sáčku z krámu a dolejt do něj vodu a zamíchat, jako je na tom něco, no. Ale myslím si, že ta odměna v té chuti, že se vám vyplatí. Takže dobrou chuť a ať se vám knedlíky bramborový domácí podaří aspoň tak jako mě.